Ahoj! Základem všech živých organismů na Zemi jsou proteiny. A proto se nyní zblízka podíváme na jejich syntézu, neboli hezky česky, tvorbu bílkovin. Proteiny jsou tvarově i funkčně fantasticky různorodé molekuly, které jsou dobré prakticky na všechno. Některé bílkoviny slouží jako stavební materiál například keratin, kterého mají vlasatí plné vlasy a chlupatí plné chlupy. Další zase fungují jako buněční špeditéři. Rozváží to, co je potřeba tam, kde je to potřeba. Jako třeba hemoglobin kyslík. Jiné proteiny zajišťují pohyb, například aktin a myozin ve svalech. Další fungují jako řídící či regulační molekuly, to jsou ku příkladu enzymy a hormony. No a některé proteiny nás dokonce chrání. Unikátních vlastností proteinových molekul využívá i imunitní systém. Jak vidíte, proteiny jsou všelijaké a dokážou všelicot. Vědci jim suchopárně přezdívají vysokomolekulární biopolymery což lze do ličtiny přeložit jako biologicky významné obrovské molekuly, skládající se z obrovského počtu opakování několika málo základních stavebních jednotek. No co jsem možná s tou ličtinou trošku přehnal. Do této skupiny ještě patří nukleové kyseliny a polysacharidy. Zatímco u nukleových kyselin jsou základními kameny takzvané nukleotidy. U proteinů jsou to speciální biogenní aminokyseliny. Primární strukturu proteinu určuje právě pořadí jednotlivých aminokyselin, ze kterých je složen. Když buňka potřebuje nějaký ten protein, je tedy potřeba zahájit proteosyntézu. Ta se skládá ze dvou fází. Z transkripce a translace. První je transkripce, což je přepis genetické informace z deoxyribonukleové kyseliny DNA do kyseliny ribonukleové RNA. Transkripce se odehrává v jádře všech eukaryotických buněk. Tam totiž najdeme to nejdůležitější chromozomy, které se skládají z nahuštěné dvoušroubovice DNA. Dvoušroubovice se jí říká proto, že se skládá ze dvou takzvaných komplementárních neboli do sebe zapadajících vláken. Pořadí nukleotidů na obou vláknech, obtočených kolem sebe, si navzájem odpovídá podle určitého pravidla. V DNA rozlišujeme čtyři typy nukleotidů, které označujeme symbolicky jednopísmenou zkratkou podle toho, jakou dusíkatou bázi obsahují. A značí nukleotid obsahující bázi adenin. T nukleotid s bází tymin. C obsahuje cytosin a G guanin. Komplementarita je jenom v tom, že A se páruje pouze s T a C zase jenom s G. Ale vraťme se zpátky k výrobě proteinů. Buňka si ve své DNA musí najít místo, kde je příslušný protein zakódován. Jinými slovy místo, kde leží ta správná kuchařka s receptem, jak ho uvařit. A ah, tady je to. A hádejte, jak se takovému místu říká. Můžete třikrát. Kdo řekl gen, tak je genius. Když se najde ta správná kniha, je potřeba ji otevřít a mrknout do ní. To má na starosti speciální enzym helikáza, který rozplete obě vlákna dvou šroubovice DNA od sebe. Funguje to vlastně jako takový zip, co se rozpojí a zase spojí. Jelikož DNA je molekula příliš velká a důležitá a s takovým pokladem se nikam nechodí, je nutné informaci o pořadí jednotlivých nukleotidů přepsat do nového média. Jímž je RNA. Přepis má na starosti enzym RNA polymeráza. RNA se od DNA liší mimo jiné tím, že se při opisu mění nukleotid T, tymin, na nukleotid U, uracil. Nové vlákno je tedy odteď z RNA. No a tomuto celému procesu se říká transkripce, což je mimochodem lingvistický výraz pro přepis. Tento opis genu v podobě molekul RNA se pak ještě upravuje. Například se vystřihují zbytečné pasáže, či se někde retušuje. No jako film ve střižně. Finální výsledek se nazývá mRNA. M znamená messenger. Její životnost se na rozdíl od DNA pohybuje v řádu několika minut a slouží pouze k tomu, aby póry v jaderné membráně vycestovala z jádra buňky do cytoplazmy a v ní našla ribozom. Jeden gen se opíše mnohokrát do mnoha kopií mRNA, takže k translaci dochází na mnoha ribozomech současně. Je to prostě výrobní proces ve velkém. Ribozom je organela, která se skládá ze dvou podjednotek, menší a větší. Jejich spojením vzniká továrna na výrobu proteinu. V ní se původní kód zapsaný v jazyce daném pořadím nukleotidů přeloží do jazyka nového. Tentokrát do pořadí aminokyselin na syntetizovaném proteinu. Tomuto překladu, jak už asi tušíte, se říká translace. Nukleotidy v mRNA jsou seřazeny do trojic. Každé takové trojici se říká triplet neboli kodon. A jeden kodon vždy kóduje právě jednu aminokyselinu. Z celkových 23 biogenních aminokyselin, které se dokáží skládat proteiny. Funkce ribozomu pak spočívá v tom, že řetízek mRNA čte po trojicích nukleotidů. A jakmile objeví iniciační sekvenci AUG, začne každému kodonu přiřazovat příslušnou aminokyselinu. Tumu donese další speciální typ RNA nazývaný transferová, tedy tRNA. Jednotlivé tRNA přinášejí konkrétní aminokyseliny. Dokážou to proto, že obsahují takzvaný antikodon. To je sekvenci tří nukleotidů komplementárních ke kodonu na mRNA. Podle toho se pozná, kterou TRNA s kterou aminokyselinou zrovna chytit. No a začne vlastně taková biologická pásová výroba. Podle komplementarity se antikodon na TRNA přiřadí k příslušnému kodonu na mRNA. Jak se tRNA s konkrétní aminokyselinou řadí vedle sebe, tak se aminokyseliny navzájem spojují peptidovou vazbou. Vlákno mRNA se pak posune na další kodon. Uvolněná tRNA odchází. A mezi tím se další tRNA přiřadí k danému úseku na mRNA. A no tak to jde stále dokola a dokola a dokola. A minokyseliny se spolu spojují peptidovými vazbami do řetízku, který roste a roste, roste a roste. Ribozom musí vědět, kdy začít, ale také kdy skončit. Proto existují kodony se speciální funkcí start a stop. Start kodon už známe, že? To je AUG. Jako stop kodony se zasečtou trojice UAA, UAG, a UGA. Tak, a máme protein, dalo by se říct. Ale pozor, skutečný protein nevypadá jako řetízek aminokyselin, ale spíš jako klubíčko. A do klubíčka se takový řetízek musí co? Musí zbalit. A zbalí se podle toho, jak vypadá na syntetizovaný řetízek jak je dlouhý a z jakých aminokyselin se skládá, tak se pak následně zmuchlá na několika úrovních. Podstatou proteinů je totiž jejich prostorová konformace, neboli tvar, která je pro každý typ proteinu specifická. Ve skutečnosti ještě existují úpravny takových proteinů, kde se dají před svým uvedením do provozu ještě pořádně vytunit. No ale já si myslím, že v hrubých rysech to takhle stačí. Teda jo. Takže protein, neboli bílkovina je hotová a může začít buňce fungovat.